Vážené dámy, vážení pánové, krásný dobrý večer. Dovolte mi vás přivítat zde v zahradách Libochovického zámku, a to u příležitosti videomappingu, který započne za pár okamžiků. Proč jsme se zde vlastně všichni dnes sešli? To je jednoduché. Nedávno totiž uplynulo 150 let od úmrtí významného libochovického rodáka Jana Evangelisty Purkyně, tohoto renesančního člověka, který zasáhl do mnoha vědních oborů. Avšak jeho hlavním polem působnosti byla zejména biologie. Proto si můžeme prozradit, že jedním z jeho hlavních objevů byly takzvané Purkyňovy obrázky. Takže si myslím, že dnešní akce by se tematicky mohla nazývat Purkyňovy obrázky na fasádě Libochovického zámku. Ti, co opravdu vědí, co jsou to Purkyňovy obrázky, mi jistě odpustí, že mluvím takto nepřesně. Každopádně, dámy a pánové, ještě než započne samotný videomapping, bych chtěl sem k mikrofonu ke mně pozvat paní kastelánku zdejšího zámku, paní Michalu Prokopovou. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, vážení hosté. Teď vás teda vůbec nevidím, ale když jste přicházeli, tak jsem si všimla, že vás je tady opravdu velmi mnoho. A to je vlastně znamení toho, že se podařil cíl této dnešní akce, a to upoutat vaši pozornost a váš zájem o významnou osobnost slavného libochovického rodáka Jana Evangelisty Purkyně, který je možná v českých zemích trochu pozapomenut, o to více je slavný ve světě, ale tak to někdy bývá. Jan Evangelista Purkyně se narodil přímo tady na zámku. Jeho tatínek tady byl obročí, pracoval pro knížete Dietrichsteina a Evangelista tu vlastně strávil celé své dětství, vždycky se sem velice rád vracel. Na své Libochovice byl velice pyšný a dokonce o nich píše i ve svých pamětech. Zámecký park, ve kterém nyní stojíte, například nazývá svým rejdištěm, nebo ho přirovnává ke krásné sličné paně. Miloval i procházky podle Ohárky, nebo nedaleký Hančbůrek, jak jej nazýval Hlad-Házimburg, který vlastně ve svých pamětech pojmenovává jako moudrého mudrce chránící své Libochovice. Jak už jsem říkala, Libochovice měl velice rád, byl na ně hrdý, a proto i my bychom měli být hrdí na něj. Přece jenom takovouto slavnou osobnost takového rodáka má málo měst a my jsme jedno z nich. Vlastně tato akce nevznikla sama od sebe. Cesta k ní byla poměrně trnitá, musím tedy prozradit. A proto bych ze všeho nejvíce chtěla poděkovat našemu panu starostovi, panu magistru Zunovi, který vlastně s touhle s tou myšlenkou přišel vzbudit ten zájem a pozornost o Jana Evangelistu. A hlavně přesvědčil spoustu lidí, že to má smysl. Také děkuji městu Libochovice, díky vlastně kterému celá tahle akce vznikla. A děkuji hlavně vám za pozornost a za to, že jste přišli. Hezký večer. Já děkuji paní kastelánce za toto nádherná slova, protože je pravda, že jestli máme být na co hrdí, tak je to Jan Evangelista Purkyně a Libochovice, protože je dobré si připomínat naší historii, která je skutečně bohatá. Avšak teď ještě důležité sem pozvat jednoho člověka, velmi důležitého, bez kterého by se tato akce vůbec nekonala. Takže já poprosím pana starostu Miroslava Zůnu, aby sem ke mně přišel a řekl taky pár slov. Děkuji moc za vaše přivítání. Ano, já bych se do toho nejdůležitějšího člověka vůbec nepasoval. Na mém místě se možná sluší jenom poděkovat, protože všechno o Janu Evangelistu už zaznělo. A tak mi dovolte poděkovat vám, že jste dorazili v tak hojném počtu. Poděkovat mým podporovatelům, kteří, když jsem s touhletou bláznivou myšlenkou vůbec přišel, řekli, hele, zkus to, vidíš, ono se něco stane. A ono se fakt stalo. Takže mé velké díky patří radním města Libochovice, zastupitelům, kteří mi vyjádřili širokou podporu.
aby jsem se k tomuhle tomu odhodlal. Hrozně moc chci poděkovat zámku, kdybyste viděli, jak včera na mě přišly návaly obrovské, málem mě odvezli, protože nešla elektrika. A dokážete si představit, že bez elektriky bychom asi tady možná tak zapalovali svíčky. Takže děkuju zaměstnancům státního zámku v Libochovicích. Děkuju mému kamarádovi Jirkovi Hrdličkovi, který mi vytrhl trnspaty, možná je někde mezi námi. A hlavně poděkovat rodině, protože vydržet to se mnou od toho listopadu, když jsem s touhletou myšlenkou přišel, když jsem pomaličku dával dohromady věci kolem celého videomappingu, tak se museli obrnit opravdu velkou trpělivostí, aby to se mnou vydrželi. Takže teď já už to nebudu zdržovat, už se určitě všichni těšíte. Takže užijte si tuhle krásnou podívanou, kterou pro nás připravili kluci z Brna ze Spectrum Productions. A doufám, že se s nima nevidíme naposledy. Takže pánové z Brna, děkuju taky moc. Já děkuji panu starostovi. Dokonce bych si troufal říct, že pan starosta je asi tak obdobně skromný jako Jan Evangelista Purkyně, který sám prohlásil, že za 100 let už si nikdo nebude pamatovat jeho jméno. Ale co na tom, když pluh taky někdo vynalezl a nevíme kdo a přitom stále slouží člověčenstvu. Takže já věřím, že tuto akci si taky budete pamatovat aspoň nejméně 100 let, jak to říkal Jan Evangelista Purkyně. Avšak není třeba to již dále prodlužovat. Jedno upozornění však ještě pro vás mám, dámy a pánové. Já vás prosím, abyste během celého videomappingu nefotili s bleskem, protože to by pak samozřejmě zkazilo celou tu kompozici, kterou tu pro vás máme. Ale teď už vám chci jenom popřát ničím nerušený, intenzivní zážitek. Přesně před 150 lety jsem vydechl naposledy. Nebylo to zde, nýbrž v Praze. Ale téměř před 232 lety jsem se na tomto místě nadechnul poprvé. A proto jsem vás sem zvolal. Chci vám ukázat, jak a kde jsem žil, a co jsem vám zanechal? První světlo světa jsem spatřil večer 17. prosince roku 1787. Narodil jsem se otci Josefovi a matce Rozálii, kteří toho času sloužili ve službách rodu Dietrichštejnů na zámku v Libochovicích a nedaleké Budyni nad Ohří. Možná právě při dětských hrách v tomto zámeckém parku a jeho okolí ve mně začalo klíčit semínko touhy po odkrývání zákonitostí přírody. Bohužel záhy jsem ztratil otce. Ale důležitého vzdělání se mi i tak dostalo na piaristické škole v Mikulově. Přáním mé matky bylo, abych působil jako učitel a duchovní. Piaristické gymnázium mě k tomu mělo také připravit. Ovšem filozofické spisy, ke kterým jsem se v průběhu dalšího studia dostal, změnili můj pohled na svět a já se rozhodl z tohoto řádu vystoupit a pokračovat ve studiích filozofických.
Významnou roli v mém životě sehrál rod Hildbrandtů z Blatné, u nich jsem od roku 1810 působil jako vychovatel mladého pána Ferdinanda Hildbranda. Díky všestranné podpoře barona Františka Hildbranda jsem úspěšně dokončil studia na filozofické fakultě, následně i studia na lékařské fakultě. Léta páně 1818 jsem získal post asistenta v anatomickém ústavu. Léta plynula a já byl nucen Prahu i univerzitu opustit. Mé profesní patálie nebraly konce. Až jednoho dne mě obeslal vzácným dopisem Jan Nepomuk Rust s nabídkou ucházení se o post profesora fyziologie na Pruské univerzitě ve Vratislavi. Tu jsem s díky přijal a mohl tak nadále pokračovat ve své badatelské činnosti. I přes počáteční problémy a chladné přijetí jsem byl v letech následujících opakovaně zvolen děkanem Vratislavské fakulty. Nebál jsem se spojovat vlastní poznatky s filozofickými úvahami. Stal jsem se přítelem Johanna Wolfganga Goethe, který byl fascinován mými pracemi. Vratislavské období mohu se vší skromností prohlásit za mé nejúspěšnější. Pojal jsem za manželku Julii Rudolfi, dceru mého dánského kolegy. Narodili se nám z lásky zrozené dvě dcery a dva synové. Epidemie cholery mi odnesla obě mé dcery a o rok později i mou milovanou Julii. Od té doby jsem se ještě více upínal k vědecké a badatelské práci. Roku 1839 jsem stál u otevření prvního fyziologického ústavu ve střední Evropě právě zde ve Vratislavi. Vždy jsem toužil po návratu domů, ale až nepokoje na Pražské univerzitě vedly k uvolnění postu profesora fyziologie, a tak jsem byl v listopadu 1849 jmenován profesorem fyziologie na Pražské univerzitě. I v Praze jsem stál u zrodu fyziologického ústavu. Do českých zemí jsem se již vracel jako světoznámý vědec. Velkou část své vědecké práce jsem věnoval zejména studiu vjemů. Mnoho ze svých poznatků jsem pozoroval na sobě samém. Při své habilitační práci jsem popsal základní typy papilárních línií na prstech lidské ruky, které položily základ daktyloskopii. Až do roku 1990 byla tato metoda tou nejspolehlivější, jež byla schopna usvědčit pachatele trestných činů. Ve své disertační práci jsem se zabýval subjektivními vjemy oka za různých situací. Položil jsem základy objektivnímu vyšetření očního prostředí, ze kterého mí nástupci vychází dodnes. Zkoumal jsem také srdce a objevil jsem vlákna v komorách srdečního svalu, která jsou po mně pojmenována Purkiňova vlákna. Při pozorování jsem narazil na zajímavé buňky v mozečku, konkrétně v prostřední vrstvě kortexu, které také stále nesou mé jméno, tedy Purkiňovy buňky. Jsem považován za zakladatele takzvané buněčné teorie, která považuje buňku za základní stavební prvek všech živých organismů. Vždy jsem vnímal člověka jako komplexní živý organismus, který je tvořen mnoha systémy, které právě dohromady utváří celistvý organismus schopný života. Až do konce svých dní jsem se snažil být energickým člověkem. Působil jsem nejenom jako přednášející na univerzitě v Praze, angažoval jsem se též jako politik v České zemské radě, kde jsem hájil práva Čechů a jejich jazyka. Stál jsem u zrodu vědeckých časopisů Krok a Živa. Udržoval jsem vztahy s předními buditeli českého národa Josefem Jungmannem, Boženou Němcovou a dalšími.
podporoval jsem myšlenku zrodu Sokola, Hlaholu a Českého spolku lékařů. Na sklonku mého života se mi dostalo významných ocenění. Byl jsem jmenován rytířem řádu svatého Vladimíra, vyznamenán pruským řádem Červeného orla a také rakouským Leopoldovým řádem. Dne 28. července roku 1869 v Praze ve Spálené ulici v prostorách mého fyziologického ústavu jsem však po dlouhé nemoci vydechl naposledy. Doufám, že jsem nežil nadarmo a zanechal jsem vám poznání, které je a bylo základem dalších objevů a posunulo lidstvo o krůček dál. Žijte dlouze, blaze a moudře užívejte má poznání. Dámy a pánové, já doufám, že jste si tuto nádhernou projekci náležitě užili, tak jako já, aspoň minimálně tak. A každopádně, pokud vás život a dílo Jana Evangelisty Purkyně zaujalo, tak není nic jednoduššího, než zítra ráno vyrazit na náš zámek a jít se prohlédnout naši výstavku o expozici, o díle a životě Jana Evangelisty Purkyně. Však trošku vás zklamu, protože ta expozice již není zdarma, stojí 20 korun, hodně peněz, ale to víte, ty tučné honoráře, které my moderátoři bereme, z něčeho musí být placeny. Každopádně, dámy a pánové, děkujeme za vaši návštěvu, doufám, že jste si to užili, ještě se tady můžete trošičku pochochat naším zámkem. Každopádně, až budete odcházet, tak využijte jižní bránu, to znamená bránu směrem k zátoce. Nikoli v tu, kterou jste přišli, ale půjdete k zátoce, tam už si vás organizátoři převezmou. Takže ještě jednou děkujeme za vaši návštěvu, děkujeme, že jste přišli a mějte krásný zbytek večera.